Pan Patrik z Děti Země je největší škůdce pro váš život. Nikdy se tolik nestavělo. Kdyby nebyl ten psychopat Patrik z Děti Země blokoval D1, takže dávno hotová. Všude se staví. Když někdo nám vyčítá D1, ano, D1 je jedno velké stanoviště. Proč to není hotové? No, protože pan Patrik z Děti Země to zabrzdil. A mnozí lidé si tedy tu demokracii pletou s tím, že oni budou jen těmi kritiky a určovateli, co se má dít v společnosti, a ti druzí, že budou to vykonávat. Takže pan Patrik nám zdržel D1 o 15 měsíců. Příští rok bude komplet fungl 160 km nové D1 dálnice. A kdyby do toho neházel vidle, Patrik z Děti Země už měla být hotová. Nemůže si někdo myslet, že jeden jednotlivec, že jeho myšlenka musí být proti vůli všech uplatněna. Právě díky zase těm ekologickým aktivistům se všechno prodlužovalo. My víme taky, kdy to chceme realizovat. Kolik na to máme, jestli na to vůbec máme, jestli to můžeme vůbec udělat. Zdržel dálnici D8 úsek Lovosice Řehlovice o 10 let. Frýdek Místek, obchvat. Zdravím tu paní, co mi fandí z Frýdku Místku. 10 let združení, vážení, který bydlíte v Frýdku. Díky panu Patrikovi. Mám na mysli různá ta ekologická hnutí, ale my potřebujeme, aby vzali prostě, aby se sebrali, řekněme, a šli vyčistit ten potok. Zdravím pana Patrika, našeho pravidelného posluchače. Jinak zdravím pana Patrika. Hradec Králové Smířice. Účelově to napadl. Jeden rok zdržení. Babice Staré Město. 5 let to zdržel. Staré Město, Moravský Písek. To se nějak vyřešilo. A Břeclav. Tam je to peklo. Jo? A samozřejmě tam to zdržel 4 roky. 4 roky. Děkujeme, paní. Pánu Patrikovi z Děti Země. Tam řádí prostě stará známá parta ekoteroristů. Takže já jsem se domluvil s Havlíčkem, že asi budeme vyhlasovat každý rok největší škůdce proti našim investicím a proti normálnímu životu. To jsou ekologičtí, prostě ekologická hnutí, někdy si troufám tvrdit, že i ekologičtí teroristé. Se obecně říká, že s teroristy se nevyjednává a toto jsou ekoteroristé. Zejména na Moravě, kde tady řádí pan Patrik, kterému je všechno úplně jedno. Co nám pan Patrik blokuje? No Říkovice Přerov. A Přerov je peklo. Peklo, jo. 3 roky to brzdí. Hulín Frišták. Frišták. Obchvat Zlína. 10 let to brzdí. Nošovice. 10 let. Bzenec. Přívoz. A tak dále. Takže on to dělá celoplošně, všude škodí. A samozřejmě jsou i další jako menší firmy, takže my asi uděláme takovou soutěž a budeme zkrátka vyhlasovat největší škůdce, protože já si myslím, že po D1 jezdí všichni. A pokud nám dneska někdo vyčítá, že kam jdou ty peníze z toho deficitu, no tak prosím vás, choďte na D1. Děti Země, to jsou prostě teda skupina těch, bych to řekl, oponentů, chci říct přímo kverulantů, kteří napadají každou naší stavbu. Pan Patrik z Děti Země je největší škůdce pro váš život. Pan Patrik, zdravím ho, vím, že se na nás pokaždý dívá. I tady řádí a v Děti Země. Ale co nám pomůžou jenom kritici? Teď my víme, že v Praze nebo v Plzni či jinde, kolik je tam špíny, tady ve vzduchu mám na mysli, kolik je tam kysličníku siřičitého. To můžeme změřit. Víme to. No k tomu nepotřebujeme, aby nám to někdo říkal. Ale my potřebujeme, aby vzali prostě, aby se sebrali, řekněme, a šli vyčistit ten potok. Pomohli. A ne, dělali demonstrace, chodili po náměstích a křičeli prostě, udělejte spalovnu,
jinou spalovnu v Plzni nebo něco jiného takového.